Můžeš začít. Tady? Ne, tady. Pomala se vavoneček přitočila, ubila, potom noci ale povaří ho do stola. To do tepe. A tedíko potom píše. A čet říkáte něčko pášet, bude chlapík čaká, když dali pášet. Bude tady pavoneček to nedá. Celý den jako oni, celý den dále a potulky páty taše. A pak pofukám ti jabojítku a nebo tahaj. 2, 3, 5, 7, 8. No a tady dál. Pavane. Zafouká. A bojítku uladila. Učele a dáme vaveneček a nokáče potele. Krásně jsi to řekla. Už máš celou básničku, viď? Tak čau. Tak. A tě pustíš. A Julina je vzhůru. Už jsem slyšela Julinu. Jdem pro ní. Máš foťák? Nemusíš foťák.